Ahoj Pavle. Ahoj. Já ti moc děkuju, že jsi přijal pozvání k našemu povídání o životě, o tobě a o tom, jak žít tu nejlepší verzi sebe sama. Mm-hmm. A než začneme, tak já bych chtěla říct úplně na úvod takový krátký příběh. Ten neznáš, jak jsme se poprvé potkali. Od té doby uplynulo asi, myslím, že 4 roky to jsou. A během toho jsme už spolu vlastně spolupracovali na několika tvých přednáškách a bylo jich hodně, kdy vlastně ty sály praskaly ve švech. Bylo to krásný a doufám, že i do budoucna to tak bude znovu, přesně. A tenkrát, když jsme se potkali úplně poprvé, tak to bylo na jednom workshopu. Já si přesně nepamatuju název, ale myslím, že to bylo něco s osobní silou, protože během toho, co jsi povídal o těch věcech, vlastně o osobní síle, o tom vlastně, co člověka, co mu vlastně pomůže k tomu, aby cítil tu energii a sílu svou a tak dále, tak jsem cítila takový příval úplně takového nového smyslu života. A byla jsem taková rozzářená, takový jako pocity, které jsem třeba předtím vůbec nezažívala. A pak jsem šla po chodbě a moje kolegyně mi zrovna představovala novou kolegyni a říká, tak tohle je Simča, ta je normálně jako optimistická, ale dneska je teda mega moc. Jo, byli fakt všichni překvapení, co se se mnou jako stalo. Takže mě by zajímalo, co si myslíš, jaký je tvůj dar, že tohle v lidech dokážeš otvírat? Mm-hmm. Jo, díky za tuhle otázku, protože já vím ze zkušenosti z našeho povídání, že právě dáváš otázky, které o mě by mířený jinak, jinam, nějaký zajímavý, jako takový mezi vrstvě, mý dary. Já je furt vlastně jako objevuju, ale nemůžu si nevšimnout třeba daru té komunikace, protože já vlastně s lidma trénuju 20 let a furt jsem chodil do nějaký tělocvičny, něco jim vysvětloval, něco nabízel, chtěl je překvapovat. Do toho taky samozřejmě nějaký svůj jako osobní život, kde jsem byl nějaký takový jako zdravý rebel a chtěl jsem narušovat nějaký koncepty, protože mi nikdy nestačilo to, co o životě říkala moje máma nebo paní Čelka na základce. Takže můj dar je moje chuť se koukat za to obvyklý. Jako, co je tu... Oni mi říkali doma, táta s mám, musí si slát postel. Proč? To se tak dělá. Ty vole, to se tak dělá. To se pár lidí dohodlo, že se takhle jako dělá, ale jako co to má za důvod, když večer do toho pelechu zase jako vlezu. Takže vlastně a oni neměli odpovědi a byla tam vždycky ta direktiva. No, to se tak dělá, prostě nediskutuj. Jako, a teď tam byly různý ty rodinný jako tradice, který a já jsem mi vždycky už jako dítě jako pod drobnohledem zkoumal, proč se to dělá. No to je takhle, to se tak to ani nepřemýšlí, to jenom takhle vem. A fór je v tom, že i bojový umění, někdy karate a kung fu a doví, co ještě judo, to se tak dělá. A já si říkám, takže to někdo vymyslí před 100, 200, 500 lety. A ta nová doba, jakože to někdo neprověří nějakou aktualizací. Takže já mám rád jako aktualizovat některé prvky jako sebe sama. A zároveň třeba v technických věcech jsem takový jako amatér a furt diletant a tam se jako učím. Ale myslím si, že dar a chuť je jako objevovat, poznávat. A od toho se hodně věcí odvíjí už jako samo. Mm-hmm. Jak je teda ty dary teď používáš? Co teď děláš? Co je tvoje aktivita, které se teď nejvíc věnuješ? Mm-hmm. Nebo víc aktivit třeba samozřejmě. Já se furt hrabu v tom sebepoznání, protože to je pro mě kombinace nutnosti, vášně, potřeby, chuti, zvědavosti, tohle to všechno. A mám pocit, když v tom sebepoznání, když si to představíš jako horu, která má prostě 10 kilometrů by měla, a ty vylezeš jako 2 kilometry, tak vidíš tu perspektivu, když se díváš dolů, tak to vidíš v nějakých souvislostech. Když vylezeš o kilometr vejš, zase to vidíš jako jinak. A to, co dávalo smysl, takhle najednou tady úplně jako odpadá. Takže mě baví jako cestovat po té hoře a dokonce zjišťuju, že i pohoří, že objevou, takže je dobrý jezdit i do jiných zemí. A někdy je taky dobrý jet na výzkum jako do podzemí, jako kdybych takovou analogii udělal, aby člověk jako vnímal ty perspektivy a sebe. A mohl se potom líp rozhodovat a mohl žít jako plnější život. Takže já jsem teďka i kor v tomhletom období takovej hodně v takový jako bublině, kde zkoumám sebe. Já ten život mám nějak rozjetý, ale někdy tak říkám, jej, přibrzdi. Pojď se na něj podívat, když vystoupil z toho auta, jako měl to tak jako
pauzlí a šel si prohlížet ty komponenty, přesně ty vztahy, přístup ke zdraví, tohle. Pavel Moritz stárne, představ si to, najednou zjišťuju, jako, no vážně, děje se to i mně, že mně to mine, jako. A vidím ty věci, jak už nestačí se dvakrát v týdnu proběhnout nebo to a prostě sníst cokoliv, že to prostě tady pan Milan potom jako někde odnese. Takže já se zajímám o sebe ještě trošku nějak jinak a vlastně si říkám takhle v tom na začátku toho roku 2021, tak co dál a jakým způsobem? Mm-hmm. Dobře, takže ty teď v tuto chvíli hodně pracuješ na sobě, to je jasný. Ale co dál máš teď, co se týká vlastně toho karate, je to teď jako jiný, vlastně musel se k tomu přistoupit jinak. Takže co dalšího děláš teď v tuto chvíli? No karate je hozený do onlineu, kterýho jsem se i jako trenér, jakože budu ukazovat před kamerou, jak mají lidi cvičit, jako nějak vzdál, mě to prostě naštvalo, tak já to teď nedělám. A dělají to ty mý dva úžasní kamarádi parťáci, dva to tam držej. Já jsem vysílal nějaký osobní rozvoj. A já se opravdu naplno teďka jako jasně, já mám koučování pro lidi, mám online semináře, tamhle s Jirkou jako točíme prostě a budeme točit další nějaký workshopy a takhle, jako jo, ale cítím, a ten rozhovor mi do toho zapadá, že chci taky asi dělat rozhovory. Mm-hmm. A že mě baví, když je někdo dobrý, že se dobře ptá a má k tomu co říct, ne, že prostě jsou to nějaký recyklované věci, které furt někdo točí dokola. Pak mě začíná zajímat Clubhouse, jasně. Ta audio živá, jako to nějaký jakový sdílení. A potom teda, co mě fascinuje, to říkal jeden chlapík, s kterým jsem se potkal. On miluje, když vytvoří tým lidí, jako třeba špiček v nějakém oboru, který si sednou ke kulatému stolu a k tomu kulatému stolu pozvou někoho jako zvenku, kdo má nějaký potenciál a oni ho akcelerujou. A on z toho, jak vylít, ještě jako přinese nějaký dary zpátky k tomu kulatému stolu, takový jako, nevím, jako perpetuum mobile, nebo takový jako, a to mě zajímá, říkám, to mě fascinuje, když bych mohl být a někoho pomoct akcelerovat a zase nějaký super tým akceleruje jako mě. Hele, to mě teď napadá, jenom úplně tak, mě to teď vnuklo takovou myšlenku, že vlastně takhle by mohlo fungovat školství. To, jak ti vlastně by tě měli na tom životě provázet, vlastně třeba ve škole, akcelerovat tyhle ty všechny tvoje ten potenciál, ty dary, to všechno, co v tobě vlastně je. A rodiče samozřejmě zase jiná podpora. To mi teď bylo tak napadlo, že vlastně se to potom děje, až jsme starší a až to jakoby ten život už nám nějakým způsobem trošku utíká a teprve to začínáme vlastně dělat. Tak to je smutný, no. Jako dobrá myšlenka, ale když se podívám do toho, jak je to doopravdy, tak mi to někdo udělá. I když se nějaký školy už hodně jako snaží o nějaký takový typ. Krásný, kde teď seš a co tě zajímá, to je super. Ale mě by ještě zajímalo, kdo byl Pavel ještě předtím, než se úplně jako začal věnovat tomu duchovnímu světu, tomu rozvoji. Kdo to byl? Jo, úplně chápu tu otázku, já se na to vlastně moc lidí neptá a já tuhle tu verzi mám už někde jako vlastně uklizenou, takže ji musím jako vytáhnout. No, záleží taky jako na jaký jako v období se jako ptáš, protože Pavel byl nějaký v 6, v 10, v 15. Mně jako vyskakuje, že takový to teenager jako v období, teenager a takový to dospívání. Ano, ano. No já jsem měl docela jako hustý nastavený jako věci. Já si pamatuju, že jsem v 9. třídě nemohl jednou do kina od 6 hodin. To kino bylo přes ulici, to se jako pamatuje. Mm-hmm. Takže jsem byl takový držený zkrátka. A i v 19. jsem jednou měl deadline, v 19. že ve 12 musím být doma o půlnoci. Mm-hmm. Jsem nějaký jako hustý jako věci, že naši moc nebrali ten můj, jako, že chci jako expandovat a střihat nějaký pupeční šňůry. Tak to si tam pamatuju. Hodně mi sežralo času, ale to jsem chtěl, ten sport. Mm-hmm. Ale pak teď zpětně vnímám, jak jsem se v tom uměl ztratit. Ten objem toho času, jako po škole to skončilo a já jsem jel třeba do Plzně trénovat. To je 100 kilometrů prostě, takže když mi někdo řekne, že z Prahy 6 je línej dojet k nám na 4, tak vždycky říkám, tak to si zoufálek. Protože já jsem, ale v tom zase vidím ten svůj úspěch, že jsem proto vždycky dělal něco víc, než jako v ostatní. Mm-hmm. Takže jsem hodně sportoval, hrál jsem hokej, to lidi jako neví, pak jsem dělal hokej a karate dohromady, to bylo pak už jako neudržitelný. Mm-hmm. A táta řekl, musíš se rozhodnout. A řekl mi, hele, v tom karate jsi sám za sebe. Tam máš nějaký tým jako lidí, tak jestli chceš vyniknout, tak zkus to karate. Mm. Ale ten hokej mě jako bavil, ta hra, to karate potom, už nebylo tak jako zábavný. Respektive bylo zábavný nebo dobrý, když jsem v tom jako uspěl a lidi, je Pavel, a jsem se najednou to nedosycený děcko tou pozorností a oceněním, najednou zjistilo, že může jako tahat z toho,
z tohohle bankomatu může brát jako prachy, když bude jako dobré, jakoby. I mě to jako bavilo, ale pak ten samotný sport. Dřina, stres i z tréninku, protože ona mě někdo řval, co si myslíš, že těch 40% stačí? A pak mi řekli, tady je mistr republiky, každý doma do prdele díru. Úplně byli takový jako hustý. Já jsem vlastně v procesu, jsem se furt na tom, na tom tréninku jako dokázal jako stresovat. Pak přišly závody, tam jsem se taky stresoval. Ale se ptal, pak když jako to utichlo a přišel nějaký víkend a bylo mi 16-17 a já jsem mohl se svým starším trenérem, který mi ukázal se zdrhnout do nějakého rokového klubu nebo jo. si dávat tajně nějaký piva prostě, jo. Objevovat vůbec tenhle ten svět jako těhle těch jako zakázaných dobrůtek, tak prostě to bylo dobrý. A pak jsem zase přišel domů a jako, že jsme trénovali, jsem říkal, že co se dělo tenkrát s Karlem, s trenérem, tak všechno bylo v pořádku. Já jsem samozřejmě říkal, že chodím o půlnoci trénovat za úplňku a on, jo, to je jasný, co nějaký rituál, jo, jo. Takže jsem jako takhle kecal, abych si vydobil kus jako svobody. Aha. No a pak jsem udělal nějaký průšvih, prostě jsem musel zaplatit pokutu asi 2000 v 19, já jsem to neměl jak splácet. No tak jsem řekl, co umíš nejlíp? Chceš házet někde v Tesku s krabicema? A nebo dělat v Mekáči a mít hajzly? Tak jsem říkal, no tak já půjdu trénovat. Někoho půjdu trénovat. A vyhlíd jsem si týpka v tělocvičně, takový o mafiána, jako vlastně ostrý týpek, co tam řval furt na svý dvě malý holky. A říkám, chcete, aby byli dobrý? Chcete z nich mistryně republiky? Chci. A protože už jsem tenkrát měl to jméno. Tak říkám, a teď se připravte. Tak jsem říkal, o velký prachy. Za stovku na hodinu je budu trénovat prostě. No tak to, a pak jsem si říkal, počkej, jsou dvě, takže, ale myslím každou, takže za dvě. A nejdeš se mi odevřela tato brigáda, na to se začaly nalepovat další děti, talentovaný, netalentovaný. A já jsem měl takový prostě jako úvod do trenérství, no. A takže, jako co tak poslouchám, tak vlastně byl jsi viděn jako takový to poslušný dítě, který jako dělalo to, co ty rodiče v podstatě chtěli. Bylo to tak? Jo, nebo tuhle verzi jsem měl pro ně. Já jsem pak měl ten svět, kde to tak neto, ale pro ně jsem byl vždycky ten úhlednej a snažil se s občasnýma nějakýma průšvihama. No, prostě. Štvalo tě to hodně vnitřně? Jo, akorát, že jako mě přijde, že jsem si to začal uvědomovat daleko až díl po tom, co jsem si čuch té svobodě, že něco ve mně jako si srovnalo, že ty vole, tak takhle až moc jsem byl v kleci v nějakých věcech. Mm-hmm. Takhle moc jsem měl podle debilních pravidel. Jo, takže jsi ochutnal tu svobodu, tak jsi to teprve začal uvědomovat. Přesně. V tu chvíli jsem si říkal, ptáčátko, trochu mě tady těsně, ale asi to tak mají všichni ptáčátka. No, tak neměli třeba. No. A kdy přišel ten moment, kdy jsi řekl, že tak jo, tak teď už jako by to chtělo, aby Pavel kopal sám za sebe. Kdy už ti to jako takhle úplně dotlačilo, že ti to nevyhovovalo. A už se začal jako projevovat sám za sebe. To je zajímavý. Někdy vidím v těch otázkách, že se čeká na nějaký moment. Jo. Ty momenty určitě v mém životě a v lidských jsou, že moment, něco se stalo a my jsme řekli a dost. A někdy vidím, jak se to doplíží, jak to dokape ta miska tou vodou a najednou je to plný. Není to rovnou, je to najednou ano. Aha, a nemusela to být speciální událost. Já myslím, že mi pomohlo odstěhovat se asi ve 22, prostě jako od rodičů, trochu jsem přesluhoval, ale Pavlíkovi se to nějak jako, mělo to nějaký jako výhody, tenhle mama hotel. To bylo hodně dobrý, že já jsem vlastně jako vypad a mohl jsem si opravdu dělat, co jsem chtěl. S tím přišli, že jsem víc rozjel, protože jsem se musel platit nájem, nějaký jako vydělávání jako peněz. A to mi začalo, začal jsem se setkávat víc jako s tou dospělostí bez těch rodičů jako za zadkem. Takže mama hotel tohle, ale pak teda s tím pojedeš a budeš řešit kromě té svobody i nějakou jako zodpovědnost. No. Takže to jako takhle jako přirozeně se to vlastně jo. stalo. Výlet z hnízda asi udělal hodně jako věcí. No. A mě by ještě zajímalo, když tě tak poslouchám, tak mě vlastně napadá ještě další věci a to je, že samozřejmě, tohle to byla úplně nová zkušenost, ty jsi se začal prostě sám o sebe starat a tak dále, ale v jaký situaci nebo kdy jsi uvědomil, že vlastně vůbec by si chtěl jako na sobě pracovat, to tvoje objevování, protože ne každý do toho jde, ale kdy jsi jako nějak začal uvědomovat, že vlastně ono asi existuje nějaká jako vyšší úroveň toho života nebo lepšího, jako vyššího já nebo něco takového? Hele, já mám jako příběh, který jsem nikdy vůbec na veřejnosti jako takhle, myslím, neřekl, tak je čas. Dobře. Můj táta je věřící a věří v Boha. Celý život věřil, dělal v ministranta, je mu 81, mu teď bude 40. ročník. A mě to s tím seznamoval nějak taky. A já si pamatuju, bylo mi 6 let, sedím na zahradě, na kopci, na chalupě,
beru suchou slámku, jako takovou tu uschlou trávu, slámu. Vidím prádelní šňůru, která je ode mě prostě za prvý asi, já nevím, metra půl, dva metry vysoko, prostě tenkrát to byly pro mě dva metry a ještě byla daleko. A já jsem řekl, jestli je Bůh, tak to přeletí. A já jsem tou suchou trávou hodil a najednou fouk vítr. Vuf, a bylo to jak v, jako v Matrixu, bez vuf, a úplně pomalinku ladně to přeletělo takhle tutu. Pak jsem hned hodil jakoukoliv další, udělal to ani, taky to, že hoď suchou slámu, no já to ani, spadne to, ale nic jim nejde hodit, jako. Tak něco ve mně, to bylo zajímavé, jakože, a to nějak nechal, já jsem neměl, tam nějak nevyhodnocoval, ale byl to ten silný moment, protože si ho pamatuju jako dneska. A já jsem furt rád si povídal o věcech, filozofoval tohle, objevoval, ptal se, byl jsem asi tím i otravný. Na základce jsem dělal takovou věc, paní učitelka, že jsem si čet v encyklopediích a pak jsem se jich ptal na ty věci z těch slunečních soustav, na přesně. A kolik má rozměr Pluto? A jak daleko je to? A oni samozřejmě nevěděli, protože to byly učitelky z prvního stupně, takže znali jenom ten rámec. Dívali se na to před hodinu a jo, to sluneční soustava, do věci to znali, jo. A já jsem přišel, že jsem také nepohodlný, nebo jsem se naučil panovníky od Sámovy říše až prostě k prvnímu prezidentu. A ptal se, a víte, který byl šestý? Takže jsem byl hodně napěst. Takže já jsem se takhle zajímal, ale potom přišlo knížka od Paula Coelho, Alchymista. Já jsem do té doby jsem přečetl jednu knihu za svůj život, do 20. Jednu. 14 deníky jsem vždycky nějak jako obrousil, nějak jsem to Alchymist. A najednou to spustilo jako lavinu čtení. A pak jsem poznal nějakou paní, která dělala kineziologii, že ti jako otestovala minulý život, tohle, nebo proč tohle necítíš, jak to máš. A já jsem pečuměl, měl, jak ona takhle kejvala a jako říkala mi věci o mě, které mi viděla poprvé v životě. Říkám, ty vole, to je hustý. Tak se začal odevírat prostor, tak jsem chodil pak po různých lidech, kteří měli nějakou dovednost. A opět mě fascinovalo, nějaký léčitel, kolena, co? Já, cože? Já jsem nepřišel v oberlích, takže mě jako fascinovalo, že to je spoustu věcí, který jako jsou na hraně, že to, jestli to funguje, je to šarlatánství, ale oni nějaký dary měli, víc míň, a to mě jako fascinovalo. A pak jsem se tohohle cecku už prostě nepustil a chtěl jsem jako víc znát, jak to, co to všechno jako umí. A byly tam někdy jakoby okamžiky, kdy jsi fakt jako musel, bylo to, já vím, že tyhle, jako tahle cesta je fakt jako někdy fakt bolavá, není to tak jednoduchý objevovat ty věci, které jsou někde třeba hluboko, které tě třeba fakt jako nějak formovaly. A teď vlastně s tím nějak musíš žít. Ale když přijdeš na to, že to jako můžeš pustit, že se toho můžeš zbavit, tak byly tam nějaké okamžiky, kdy jsi řekl, že tyjo, tak tohle to třeba jako fakt, jako to asi ani nedám, jo. Tohle je moc těžký, nebo silný, nebo bolestivý. Měl jsi takové momenty? Já si nepamatuju, že bych, čím jsem, to si snad můžu někdy říkat i teď, ale já jsem to dřív neměl. Já jsem neměl k dispozici, mám pocit, že něco jako nezvládnu. Buď mě to jako drtilo nějak, že já jsem byl odkloněný a žil jsem v nějaký bažině, takže jsem si toho nějak nevšiml, jako bolelo, ale vlastně jsem nepřemýšlel, že bych to měl zvládnout, nebo bylo to takový jako zvláštní. Já jsem žil v takovým někdy jako plíživým bytí. No, to je dobrá jako otázka. Já se vztekám do dneška u mnoha věcí klidně. Ale třeba na karate, já jsem se nikdy nevztekal, když jsem jako prohrál, když jsem neuspěl. V jakýkoliv deskový hře a v hokeji, ve fotbale jsem byl nasraný až na půdu. Ale v karate? Ne. Uměl jsem být někdy trochu smutný, jakože mi to zamrzlo. A nikdy jsem se nevztekal. Jako zjišťuju, že jsem neměl jakože tak tohle to nezvládnu. Byly těžké chvíle, naši se hádali, někdy do půl čtvrtý do rána, když rozjeli nějakou hádku, já jsem nemohl spát a takhle se mě držel. Prosím vás, už toho nechte. Tak to mě, jako to bylo hrozně těžký. Ale já jsem něco ve mně to umělo jako vydržet. A samozřejmě má to nějakou dáň, potom máš nějaký pocity, který to uklidí do mrazáku, protože já jsem musel někde trochu znecitlivit, abych vydržel nějaký náročnosti prostě toho schématu té rodiny. Takže tohle, když se občas jako objevilo, tak mi bylo jenom hodně zlé, ale nějak jsem nepřemýšlel, tak tohle si překonám. Já jsem něco ve mně vědělo, že to nemůže trvat věčně, že každá hádka se unaví. Ale nebylo to takový, až budu jednou velký, tak si jako ulevím, protože to bylo třeba, když mi bylo 13, hrozně jako daleko ta perspektiva. Jasně. Takže jsem vlastně takhle nikdy si to nepřekonám. Ale ještě se vrátím k tomu poznávání, že vlastně, když vlastně si, jak jsi mohl vůbec tušit, že
tak jak to je, tak vlastně to není to, co vlastně máš jako žít a jak to má být. Kde jsi vlastně cítil takový to, že tam je něco zatím, že je toho nějak jako, že to je, že ten, ta životní úroveň nebo vůbec jako tvoje prožívání toho života je ještě někde dál za tím horizontem? No to se nabaluje, když najednou jako blikne, že chyba nějak v tom systému, nebo najednou ta odpověď, kterou ti dávají, když ti je 5, 10, 15, tak mm-hmm. najednou počkej, oni mi dávají furt stejnou odpověď ty bytosti a najednou začneš vidět nějaký souvislosti a řekneš, ale to není ono. Něco v tobě, jako když si rozpomene. Aha. Jako když ten život jako běží, ty se potkáváš i s jinýma lidma, než z té rodiny, než s těma známejma, který to... A někdo ti do toho hodí vidle. Úplně jako vodinut. A přijde a řekne, víš o tom, že štěstí je stav mysli? A ukáže ti knížku s Ošem, prostě s tím mistrem, s tím guruem. Cože? Jak stav štěstí je stav mysli? A jako, no se přešti. A najednou ti ukazujou, že představte si, že máte všechno. Víte, že jsou takový šejkové na planetě. Víte, jak hodně blbě se umějí cítit? Jako, aha. A pak jsou lidi v Indii, co mají takhle bederní roušku, nemají nic a jsou happy, podívej. A ty vidíš v nějakým dokumentu, říkáš. A oni říkali, že a najednou zjistí, že ty podmínky pro to štěstí jsou jako jinak, nebo ty to mají jinak, nebo ta v té rodině to je jinak. Takže začne to jako praskat, jako ta chatrná představa o tom, že takhle ten život je, Pavle. Jasně. Takže to začalo postupně různě prosakovat a čím víc se staráš, tím víc toho začne prosakovat. Přesně, úplně. Já jsem to měla dost podobně, protože jenom když vlastně jsem byla malá, tak jsem přesně cítila, že to, co se mi jakoby představuje nebo co mi ukazují, jak to má fungovat, tak není opravdu to, co já uvnitř cítím. A to byl takový ten vnitřní pocit. Je to je, takhle, přesně, jo, přesně. A on začne sílit. Jo. Ale bohužel, když tam nemáš jakoby ten prostor, tak vlastně to musíš takhle žít, ale ten plamínek tam vlastně jako neuhasí, ne? Ten tam pořád je. A až vlastně člověk má ten prostor, tak teprve vyletí, řekne si, jo, to je ono. Jo, je to tak, no. Jo. Super, takhle. Jo, akorát, že je fakt jako škoda, že ty roky člověk musí žít v něčem, čemu vlastně ani nevěří, ale musí to nějak jako přijímat, když ještě malej, že jo. Ale já jsem to měla hodně podobně, jak to, jak říkáš. Proč si myslíš ale, že spousta lidí vlastně zůstává tady v té své osobní bublině těch svých názorů, přesvědčení, přesvědčení rodiny, přátel, prostě v tom, že si říká, jo, ale přesto takhle ten život jako je, takhle to má být, takhle se má žít a nic dalšího přece neexistuje. Já myslím, že v té otázce je ta odpověď, že vlastně oni jako nemají to srovnání. Když tady všichni budeme jíst zmraženou pizzu, tak a nikdy ti neukážou v nějaký restaurant, Giuseppe ti neukáže, jak se fakt dělá pizza, tak to bude standard. Když nepoznáš nikdy nic jiného, něco v tobě klidně nebude ani jako toužit jako objev, že všichni to dělají takhle, všichni to mají jako takhle prostě. To znamená, že když se ten člověk třeba nepotká s nějakou jako takovou průbojnější jinakostí, tak v tomhle tom se dá fakt takhle jako ustrnout. Lidi taky nechtějí jako se měnit, je s tím spojen nepohodlí, nevědí, bojí se, jsou hluboce zakonzervovaný, že ten zvyk a samospád života jim nedovolí vlastně jako vykouknout se, nadechnout. Protože jsou tolik zavalený svým provozem, že oni nemají čas se podívat, že jejich práce je kácet stromy a přijde někdo a řekne, ale jako se ti tu písek je rád, když to ostřejší budeš mít, tak já nemám čas. Já kácím stromy, jako úplně neslyšej. A mám pocit, že je život musí ještě trošku opracovat různý věci, aby k ním jako něco jako prosáklo, protože myslím, že to naše světlo je jeho přirozeností, že prosákne, buď v tomhle životě, nebo v nějakým dalším, to stejně jako každý nějak bude dávat. Ty jsi na jedné přednášce mluvil, to se mi moc líbilo, o různých úrovních vědomí. A já bych se tě ještě na to chtěla ještě zeptat, protože to je možná to, proč se někdy vlastně rozčilujeme, nebo se nám to nelíbí, když někdo vlastně některé věci ještě nechápe. Nebo většinou je to třeba s rodičema, že jo? Tak my už jsme zase někde trošku jinde a ty rodiče nám neustále říkají ty stejné věci, které vlastně mají zaběhnutý. Jasně, některý rodiče jsou takový pokrokovější, že se zajímají. Ale většina zůstává tam, kde vlastně jak si zvykla žít. A můžeš ještě říct něco k těm úrovním toho vědomí, vlastně, jak to funguje? Mám pocit, že to je jak s angličtinou, že ji máš nějakou v první třídě, v druhý a pak v devátý a podle toho, jak umíš anglicky, tak vlastně jako můžeš mluvit, rozumět a dozvídat se a žít nějakou jako plnost v té komunikaci. A v té vědomí, jako když si uvědomujem, že jenom jako
tenhle ten obchod, tahle ta možnost a jenom tenhle ten okruh, tak vlastně jako cestuješ mezi nějakou zúženou jako realitou. Ale to vědomí dělá to, že ti vlastně nabízí nějaký jako perspektivy zatím. No, takže proto lidi, jim říkám třeba, že by mohli cestovat, aby viděli, jak uchopujou život jako jiný jako kultury. Jak se mění dobře a špatně podle toho, kde seš na planetě. Nebo podle toho, v jakým čase. Nebo podle toho, v jakých kruzích společenských. To je hrozně jako zajímavý. To znamená, že ty úrovně vědomí, to není jenom jako mentální koncept, to je úplně jako prožitkovej. A samozřejmě my se v tom vývoji můžeme někde jako zaseknout. Nebo když to nerozvíjíš, tak prostě máš nějaký level. A ty vždycky budeš žít život adekvátní svýmu jako uvědomění, svýmu jako duševnímu nastavení. Budeš ochotná tolerovat nějaké věci nebo netolerovat jako v závislosti na to nastavení. Život ti budou diktovat tvoje zranění, které jsou neřešené a ovládají tě. To znamená, budeš mít spoustu takových vyhybek nebo ručních brzd, který to tvoje já jakoby zatáhne, aby se zase modrovoký blondák ti ublížil, když ti bylo 16. A něco v tobě může klidně říct, tak modrovoký nebrat blondáky, protože to bolí. Já to zjednodušu. A ty pak někdo přijde do kanclu, je ti 35 a říkáš, že nesympatický. Přitom vidíš poprvý. A on jenom archetypálně může jako vstoupit do toho, že pozor, pozor, bolest, nebrat, odpor, zabránit neštěstí. Jo, ten systém je jakoby chytrej, ale je potřeba ho jako upgradeovat, víc tomu vlastně porozumět. Já čím více rozumím jako sobě, tak tím víc můžu nadizajnovat, co jsou mý skutečné potřeby a jakým správným způsobem je mám naplňovat. A to potom zahraje tenhle ten, jako to srdíčko, fakt nějaký jako dobrý song, který je tvůj. Mm-hmm. Takže to, co teď říkáš, tak mě to vede fakt jenom k tomu, že to, jak to vlastně každý člověk máme, je opravdu tím, že se jako postavíme sami za sebe, nebo vnímáme ty věci, jaký máme my. Protože přesně, my jsme v nějaké společnosti, jsme v nějaké rodině a to je vlastně to, co tě utváří. Ale je hodně těžký si říct, tak pozor, tak možná já to mám jinak, než to mají třeba mý rodiče. A teď jsme se dostali k tomu tématu sebepoznání. A to je podle mě ten klíč k tomu, aby fakt člověk si nějak nadizajnoval takový ten svůj vlastní život. Co když se k tomu jako odhodláš, tak co ti to pak přinese? Co to přineslo tobě? Ono to furt přináší a je to taky jako never ending story, jo. Mám pocit, že lidi nebudou plně šťastní, pokud nebudou plně se sebe realizovat. Takže jestli mám v sobě zakódovaný nějaký talent pro hudbu, a já budu jako zedník, tak super, a mých 50% mýho já v obživě a klidně mi to může bavit, je super. Ale pokud tam nebudu realizovat nějaký dar a talent, který jako nesu a jenom potřebuje jako nějak probudit nebo se objevit a právě v tom je sebepoznání, že chodíš s baterkou po tom svým vnitřním muzeu a prohlížíš si všechny ty věci a zapadlý kouty a zjišťuješ a testuješ, jak se s tím máš, jak to vidíš, takže ta přináší to plnost. Jako když realizuješ sebe sama v této časoprostorové záležitosti, tak přicházejí pocity a my štěstí a další věci se dá jedině cejtit. Proto já říkám, jestli chcete víc plnosti, tak musíte objevovat, kdo jste a potom to dát do pohybu, ty věci. A když to dáte do pohybu, oni se najednou začnou objevovat jiný lidi ve vaší realitě, protože vy budete hlásat do světa, já chci dělat rozhovory, já se chci starat o technologie, já chci studovat, nevím, tuhle tu duševní archeologii a hrabace. A ono, pak poznáme tady nějakého Martina, dobrýho kamaráda, tyjo, pak tamhle tohle, ono se to, začneš jako tím vířit, tím prostorem, něco v tobě začne dávat éteru najevo, co chce a potom, hrozně důležitý, něco v tobě má jiný fokus na to zaslechnout nějaký zprávy, které předtím po tobě stekly. On řekne, no to je taky jako workshop na sebepoznání, to nějaká tantra, nebo co je tě asi blbost, to je práce s tělem a třeba s nějakou intimitou nebo s něčím prostě jinak. Aha, a něco v tobě úplně, ježišmarja, teď já mám úplně tu intimitu, já jsem úplně zmrzlá, já se hrozně bojím všeho tohle. A najednou v tobě, kamarádka, prosím tě, já jsem čo, pojď. A najednou se to skládá, to pucle.
Pucle. A v tom je ta moudrost života. Ne vždycky vidět do té kuchyně, jako ty božské existence, jak co má být, ale takhle postupně po kouskách chytnout nějaký indicie a dávat ten obraz dohromady. Mm-hmm. Super, jo, to se mi líbí. Tohle cestou jdu taky, protože mi to neskutečně baví. A ještě ale mě někdy právě zaráží, že samozřejmě už jsem si na to zvykla, dřív jsem to taky nějak jako jsem to nechápala, ale díky tomu, jak si vlastně vysvětlil ty úrovně toho bytí, tak jsem se hodně sklidnila a říkala jsem si, ale tohle není úplně jako moje věc, že třeba, já nevím, můj partner je tam, kde je, nebo prostě moje rodiče to potřebují žít takhle. Mm-hmm. A mě to hodně jako pomohlo, ale i přesto mě vlastně napadá, proč si myslíš, ale v čem můžou být ty bloky nebo zádrhely, proč ten člověk, i když mu v tom není dobře v tom jeho životě, mm-hmm. i když se necítí úplně dobře ve vztahu, nebo prostě to, co dělá, ho nebaví, proč v tom ty lidi zůstávají? No, oni mají jiný čas, než tvoje představa o tom čase, že by z toho měli vylíst. Některé polívky se vařejí díl, než ta naše představa, že už by v tom. To znamená, jim v tom musí být ještě 100 let blbě, aby něco řeklo, to je fakt bolí. Jo, příklad, že to musí kulminovat v tom jejich jako vnitřním jako světě, v tom barometru. Ne jako, že si jim čo řekne. Teď on si hrozně jako ubližuje. Můj kamarád, kterýmu jsem vlastně jako říkal, ať přestane pít, protože byl jako alkoholik, tak ještě 2 roky po těch mých prosbách, radách to se přepíjel a skonzumoval spoustu jako litru jako alkoholu. Než se probudil ve škarpě a řekl, tak to je fakt ne. Jako. Oni mají jako jinou tu dobu, tu míru toho, ty snesitelné jako bolesti. Takhle bych třeba jenom, to není celý, ale jenom tenhle úhel bych v tom jako vnímal. Jo, taky si myslím. Opravdu, myslím si, že každý jako vlastně máme na to tu svoji dobu, ten svůj čas, kdy nám to doteče, kdy si to uvědomíme. A je možná škoda, že člověk vlastně nikdy v tom svém životě ani neuvidí nebo neprožije tu lepší verzi sebe sama. Mm-hmm. A to je třeba to, jako, že mám třeba silnou empatii, nebo hodně vlastně vidím v těch lidech třeba, co neustále opakují, co dělají špatně, co oni nevidí. To vždycky vidíme víc na těch druhých, než na sobě, že jo? To je klasický. Ale už jsem se s tím jako docela jako srovnala, že takhle to prostě funguje a takhle život je. A mě by ještě zajímalo, co je pro tebe, co pro tebe znamená opravdu naplněný a šťastně prožitý život? No, to je skvělá otázka. Já to objevuju. Mm-hmm. Já to jako vím i nevím. Protože to, co stačilo Pavlovi ve 20, ve 30 a v 35, se mění. To není jako, že takhle. Já myslím, že se tohleto, že součástí tohohle té plnosti je tohleto neustále vlastně, tak jak to přijde, jako aktualizovat, vlastně jako zabývat se tím. Jako můžu ti říct, stýkejte se s lidma, který máte rádi, dělejte, co máte rádi, udělejte si na sebe čas, schůzky se sebou, choďte do přírody, objevujte svoji hodnotu a říkejte si o ty správný peníze za ty věci, takhle, bla. Ale někdy tohle to všechno tam je a furt něco jako chybí. Já tomu říkám malej tvořivý kousíček nespokojenosti, který ti furt dělá jako a to je všechno a co to a tohle. A najednou si všimneš, že žiješ celý svůj život jako hodně nastěhovaná v hlavě. Že v tvém prožívání je daleko víc jako prostoru, v tvém těle, že najednou, jako že ten život chceš jako vymyslet, že si chceš to štěstí a naplnění vymýšlet. A najednou přijdou nějaké jako body terapie a techniky a najednou tě to jako, to vypne ty pojistky a najednou a ty zacítíš sebe. Zacítíš hloubku přítomného okamžiku. A zacítíš, že tě bičuje tvoje mysl. A jaký bude rozhovor a tohle a stihneme to. A ty Vánoce musíme to naleštit. A že tohle to všechno vlastně, a ty otročíš nějakému hlasu, který když to umíš jako vypnout, tak najednou přijde klid, že vůbec. A najednou můžeš tu, najednou tě nic nepopohání. A najednou se rozlídneš a ty najednou tě to nechá jako na pokoji. Tohle mi přijde tady jako hodně dobrý kus spokojenosti, že se přestaneš hnát, protože tato společnost furt jako vzbuzuje nějaký strach, musíš tohle, furt je tu spoustu věcí nedokončených, je nás hrozně věcí blbě, furt nás to srovnává a to vede do toho, že pak nakupuješ nějaký kraviny, aby jsme svoji nedostatečnost různě zakryli a podnikáš se sebou do víco.
Ale tenhle ten jako klid, tohle, když se jako utiší, když se to utiší, tak my můžeme prožívat úplně jako jinak sebe sama. Já myslím, že to nejdůležitější je, jak se máme sami se sebou. Když přijdem domů a sedneme si na gauč a nepustíme tam hned nějaký podněty, a ty se tak nadechneš a něco v tobě nezačne lomcovat. Dělej, pust si to, jdi na YouTube, podívej se na Instač, pust si telku, jdi k lednici. Nejenom jako klid, a to by jako dobře. To by jako podivu hodně prostě jako jenom jako dobře. A myslíš, že tohle třeba už začíná někdy, kdy jsme mali děti a vlastně my se vlastně neumíme jako děti nudit? Ano. Jo. Já myslím, že přesně, že hlavně tě furt někdo vytahuje z něčeho, že ty děti jako přirozeně vědí, jsou v takovým flow a ty přijde přesně ten diktát různých jako pravidel, který jsou často hrozně nadbytečný. Jasně, že mají nějaké hranice mít, ale někteří jsou nadbyteční. Furt se jim něco vnucuje, rodiče do nich promítají svoje nenaplněné věci, nutí je dělat věci, které oni nechtějí. Nedají si vůbec s nima práci pomoci jim objevovat, nebo jenom nechat být by stačilo někdy. To mě vždycky... Když vidím ten obrovský potenciál, na který se hodí vlastně jako deka, v podobě toho, že ty děti mají děti, to jsou ty 20-letý, co si nafrkají děti, že mají děti ty, který vlastně nenabídnou nějaký dostatečnou jako míru nějaký svý zralosti a možná i malinko nějakého materiálního zajištění. A že to pak je po těch chůvách a že pak je viděn večer a že se tam je tolik věcí, co se do toho promítne, co si jako úplně vyžerou pak ty rodiče, protože oni vlastně ty děti chtějí být jenom s těma rodičima v nějaký míře, v nějaký přítomnosti. Takže jako já si myslím, že třeba první rok by ta máma vůbec neměla to dítě dát jako, by nemělo být na 24 hodin bez ní, pokud je to, se jí něco nestane, pokud je to možné. A ne, že mi ho v měsíci hlídá na den a já ho přijdu nakojit, prostě nějaká něco, jo, že prostě, to je prostě, tady se dělá, no a to všechno nasáknem a udělá nám něco s tím systémem a my to potom tady horko těžko doháníme. A vůbec to není jako mentální problém. My máme jenom takový vnitřní pocit, že ti něco jako chybí. Že něco nestačí. Že něco jako blbě prostě. Já si myslím, že to ještě i tím, že mám dvě děti, takže vím taky, o čem mluvíš, protože mě, když vlastně byli malí, tak to byla taková jakoby doba, pořád musíte mít nějaké aktivity, nějaké kroužky a tak dále. A já jsem z toho byla tak unavená v tu jednu chvíli. Jsem si řekla, ale já to takhle prostě vlastně nechci. Já jsem se cítila, díky dětem jsem hodně objevovala tady ty svoje věci. Takže když jsem jako všichni dělali nějakou aktivitu, chodilo se s dětma plavat, cvičit a tak dále, já jsem si říkala, ale teď já jenom chci s těma dětma jako bejt někde třeba na zahradě. A tam jsem si vlastně vytvořila svoje pravidla a hodně potom je těžký čelit těm věcem, co říkají ti druzí, co říkají babičky a tak dále. Takže tohle to určitě... I třeba, aby se ty děti nenudily, že? A to je právě ten klíč. Protože my je neustále zahrnujeme těma aktivitama, co mají dělat. A pojď, ty se teď nudíš, no tak udělej tohle. Ale v podstatě potom se to učíme, až jsme takhle dospělí. No, já se učím nechat se bejt. Jestli jako dokážu, když nemám ráno meditaci a běh, jestli jako mi to odpustím já. Jakože prostě, jako, tak to jsme úplně jako projebali jako ten čas, že takhle jsme. Takže třeba někdy jako mít den v týdnu, že se necháš úplně jako bejt. A tedy, to je nejtěžší pro mě, jako nechat se bejt, protože tam hned musíš, měl bych, a říkám, a už jsou jako hodně malý ty grázové, ale ještě někdy přijdou a umějí otrávit tím jako prstíkem a to nemyslíš, že, a není škoda, že ten čas jako, kam, tyjo, no, nechte mě prostě nechat se bejt. A tenhle čas je strašně kvalitní, mi přijde. Ty ti přinese úplně. A nedoceňovaný, ale. Ano. Ale kvalit, přesně, tam se rodí tak bezvadný věci. Právě když nechceš nic, když to necháš bejt, najednou přijde nápad, než, ježiš, to je. A nebo když je úplně jenom jako v té boudě prázdno na chvilku, jenom tak jako polobotomy, jenom se na chvilku jako díváš. A něco v sobě opravdu je, volno. Přesně, jo, souhlasím úplně. A teď jsme se dostali k takové jedné myšlence, co mě ještě zajímá na to tvůj názor. Je to trošku filozofický. Jo, pojď. A proč si myslíš, že vůbec jsme tady na té planetě? Co je vlastně důvod tady toho bytí tady? Tak protože máme nějaký omezený čas a tohle, tak udělám jenom takovou dřevorubeckou moudrost. Já si myslím, že to je unikátní místo jako pro duše, kde se můžou potkat jako s hmotou. Takže být někde nějaký energetický kus ve vesmíru a blikaci ve všeho míru a osvícení a v jednotě,
Dobrý, ale pokud chceme nějakou ryzí zkušenost této speciální platformy, což je tady ta matka země a ten systém toho života, jak je tady, tak je to taky unikátní a myslím si, že sem jdeme, když ten božský systém jako uloupne ku sebe a dá nás sem v podobě jako nějakého individuálního, jakoby odděleného já v podobě duše, tak si myslím, že to je zajímavá jako škola života, že ten prvek toho božství tady může zažívat sebe samo v různých nekonečných podobách. A v tom individuálním příběhu si myslím, že je dobrý zkusit si tu hru, to říkám jako dětsky, se sem i vracet a mít další a další inkarnace a seznamovat se s tím principem života a oddělávat nějaké věci. Takže pokud se potřebuju dostávat do nějakého jako souladu, já jsem hodně mimo soulad a mám nekonečně času a něčeho tady to poznávat, tak vlastně se sem furt můžu vracet a plnit nějaký domácí úkoly a poznávat, který nekončí tím, že umřu. Jako můžu si myslet, že tenhle život je jenom jeden a konec, klidně to tak lidi jako mějte, ale mě by spíš zajímalo, což bych rozvedl tu, co by se stalo, že by lidi věděli, když to tím nekončí a že sem přijdou znovu, narodějí se znovu, ale ze vším tím, co udělali a neudělali, se jim bude nějak karmicky jako zrcadlit, zobrazovat a oni se s tím musí potýkat. Jestli, a ještě by věděli, že ten systém je velmi spravedlivý, že kolik té bolesti tady zaseješ, tak potom v různých podobách si nabereš a budeš prožívat. Kdyby to ty lidi opravdu jako věděli, že když ty uřekneš A, tak tě trefí vždycky B. Ne hned, ale přijde to. Tak to by mě jako zajímalo. Takže jako tahle otázka je hrozně jako hustá, nevím, jestli je to ono. Tak škola života taková, s bonusama, že tu můžeš poznávat, prožívat a užívat nějakou specifickou jako zkušenost. Jo, to je hezký. To bych ještě k tomu jenom doplnila, že mně se změnilo hodně věcí v prožívání toho života ve chvíli, kdy jsem ucítila tu svoji vlastní svobodu. Že jsem jako by se tak jako vyškobrtla z těch různých systému typu jako musím fungovat v rodině takhle, musím jako matka fungovat takhle. Když jsem se z toho fakt jako dostala a žiju si to opravdu tak, jak já potřebuju, tak mě se neskutečně ulovilo a vlastně ten život vidím a beru úplně jinak. Mm-hmm. A druhá část, která vlastně, když se mi to hodně asi bych řekla, to se mnou trošku zatřáslo, je, když jsme dělali na jednom workshopu nebo semináři cvičení, kde jsme si měli představit, že jsme jako už starý, hodně starý. Už možná jsme na smrtelné posteli a měli jsme se podívat zpátky po takové jako linii, kterou jsme si připravili svého života. To jsme se měli podívat vlastně, jestli žijeme ten život takový, jaký si představujeme. Jestli je to to, proč jsme sem přišli. A když už teď odcházíme, tak jestli je to to, co jsme fakt chtěli zažít. A to byly momenty, kdy vlastně jsem si fakt silně uvědomila, tak počkat. Tak mě teď třeba, nevím, tenkrát mi bylo třeba 35, jsem si říkala, no tak moment, tak tohle vůbec není to, co já chci, takže stopka a teď se na to musím podívat. Jo. A je to škoda, že se to třeba možná jako lidi takhle neuvědomují a myslí si, no tak já to tady nějak jako dám. A no, jim uniká vůbec ta živoucí zkušenost toho, co to jako život je, co to je jako teď, jako, no ale ty jsi mluvila o super věci, že se ti jako třeba jako ulevilo, jo, to je. Když by se někomu tak jako ulevilo, tak jak by vlastně svůj život jako uchopil, jak co by dělal bez té křeče, vlastně z té jako úlevy, z té jako pohody, jak by jako žil, co by skutečně jet, co by skutečně dělal, o čem by se bavil, kdyby se mu ulevilo. No ale o tom je celá ta práce, ono to není někdo jako ne, po nějaký autonehodě možná, jako jo. Že to musí být takový přesně tvrdý rány, že jo? No, a nebo postupný učení, postupný loupání té cibule, že zjišťuješ. A ono tě vždycky odmění, když to doloupneš, nějaká nová vrstva, že se můžeš jako trošku víc jako nadechnout, kdo si možná o trošku víc pravdivá. A tohle mě právě třeba baví na těch tvých přednáškách, jo? Protože tam to všechno jakoby je, člověk se tam může jakoby zakusit, nacítit, vůbec se s ním seznámit. A co mě hodně ještě pomohlo, byly tvoje osobní workshopy. Tak jsem byla na dvou a ten jeden, ten teda se mnou hodně zacloumal, ten byl skvělej. Ale ty teď máš vlastně v online světě, máš, i když teď se nemůžeme takhle jako scházet, tak máš pro lidi spoustu zajímavých workshopů nebo spíše online kurzů. A ať už je to alchymie změny, autenticky a po svém a vztahy. Co těmito kurzy chceš těm lidem vlastně nabídnout?
Já jim kopu do těch bublin. Mm-hmm. Já tam chci propašovat tu otázku, jestli tohle, co žiju, je fakt to ono, ale nechci slyšet, nechci odpovědět žádného základního ega, který mi řekne, ano, to je ano, ale chci někam dál, chci je iritovat, inspirovat, chci jako takový tajný jako psaníčko, který propašuješ skrz nějakou prostě jako regiment obranných mechanismů. A nebo je zvu, nebo jenom před tu bublinu položím něco jako dobrýho a řeknu, na to si můžeš vzít, to je tvoje. Hmm. Oni z té bubliny koukají. Takže já bych chtěl, aby se uměli podívat na svůj život z jiný úrovně, jak jsem to říkal na začátku té hory, nebo z nějaký perspektivy, která jim může jako osvobodit. Mm-hmm. Která jim může přiblížit víc tomu jejich. Protože znám spoustu lidí, kteří už teď vím, že řeknu na konci života, chtěl jsem žít jinak a budou hodně jako smutný. A já jim tyhle ty příběhy jako různých podobách, i hodně drsných v podobě různých věcí nabízím, aby se jako lekli jako. Mm-hmm. Aby se fakt lekli, aby to udělalo to, že fakt zastavit, že někdo se fakt potřebuje jako leknout. Aby řekl, počkej, fakt tohle dělám, tohle děláš, sobě to děláš. Takže wake up, aby jako trochu se probudili, no. Tak jo, můžu říct, že vlastně všechny ty kurzy, nebo to, co vlastně všechno děláš, můžou najít na tvých stránkách www.pavelmoritz.cz, je to tak správně, že jo? Nebo kom možná na konci. Nebo kom, pardon. Ale Pavel Moritz, oni Pavel to najdou. Pavel Moritz, to najdete, to se vám tam hned objeví. A já bych jenom chtěla téma trošku odlehčit. Teď to bylo takový hodně vážný, ale důležitý bych řekla. A mě by zajímaly takový úplně jako jednoduché věci. Pavle, jaký je tvoje nejoblíbenější jídlo? Nejoblíbenější jídlo, dobře. Nejoblíbenější je kombinace pálivých špaget z groseta a pizza quattro formaggio, jíst to dohromady. Jak vážně. Fakt. Super, super, dobře. A piješ alkohol? Jo. Proč nepiješ kafe? Já o tobě vím, že nepiješ kafe. Je hořký a nechutná mi to. Nenašel jsem v tom nikdy žádný požitek. Vždycky od někoho ochutnám. To je úplně italská kávička, ochutná já. Hořký. Nic, jsem asi na to berán prostě nějaký. Tupej. Nechutná mi to. Máš z něčeho strach? No jasně. Já si říkám, z čeho spíš strach nemám vůbec. Z jakého ranku bys to chtěla? Cokoliv tě prvního napadne. Když jsem v Peru chytal tarantule, ne do rukou, ale přikládal košem a dával jsem pod takovou destičku a vynásil, tak strach, jako když při ceremonii ležíš na zemi a přeběhl by tě po tobě pavouk, aby mi to nebylo příjemný, takže prostě. Já jsem mrtvá v takhle, momentě. Takže jako nějaký pavoučky tady v Čechách chytnu a vynesu toto. Takže má to nějaký to. Hada, jako že bych si jako na sebe věšel hada, není mi to příjemný. Mm. Asi bych se ho jako nějak dotknul. Uměl bych s tím pracovat, kdybych se rozhodl. Postupně, ale prostě, jakože někdo, hele had, tak dobrý, já nemusím. Mm. Takže v tomhle. A pak jsou... já mám strach, že minu někde jako sám sebe. Mm-hmm. Že přes tu celou práci, přes všechny ty tradice, které já, jako tak typ, nevím, buddhistické a různé praxe a cvičení, to stejně je celý jenom jako přibližovátko nějakému mýmu já. A nedávno jsem vlastně se dozvěděl, že tohle to všechno stejně dělám jenom proto, že potřebuji třeba uzdravit nějakou část svého zraněného vnitřního dítěte. Mm-hmm. A já tuhle tu moji vnitřní pandu malou prostě nechci minout něco jako, takže to je moje prosba vždycky tady do vesmíru božskýho. Dávej mi to všechno, ať pak nemusím říkat, tyjo, tak na tohle jsme v životě zapomněli. To bych nechtěl říct, to by mě mrzelo. Jak pracuješ se stresem? Jaký máš techniky na to, když jsi třeba ve stresu nebo v napětí nebo něco takového se v tobě děje? Tak to dechání fakt pomáhá, když jako se jako víc dostanu do toho těla, kde je teď, více jako víc teď, protože si všimněte, že stres nám dělá to, že nějaký představy o něčem, jako jo. Pokud je nějaká přímá věc, že teďka na tebe poběží medvěd, tak myslím, že dělat nějaký techniky stresový si odložte a prostě zapněte vaše nohy a vylezte na nějaký strom a tam prvě medvědi umějí vylíst, takže je dobrý o tom něco vědět. Takže stres, dechací cvičení, a někdy si taky jako připomenout, kolik jsem toho už jako zvládnu, že třeba mě čeká nějaké vystoupení někde dřív, konference, 800 lidí a pak si právě říkám, není to jenom převlečený vzrušení, není to vlastně něco, co ti tak jako zpřítomní. Takže je stres a stres, no. Mm-hmm. A
No a já mám ještě poslední otázku, když, i když je doba taková, jaká je, tak přesto plánuješ? Máš nějaké plány, co teď budeš dělat? Nebo co připravuješ? Tak těch pracovních příležitostí je vlastně jako dost, akorát jsou přesunutý online, takže dobrý, ale chystám se na udělat nějakou změnu ve svém jako životním stylu, co se týče jako bydlení. Chtěl bych se najít nějaký kus země s nějakým dobrým domečkem, kde si od různých věcí budu moct jako ještě jinak odpočinout. Takže to myslím, to si přeju, no. Tak jo, krásný. Pavle, děkuji za rozhovor a budu se těšit někdy příště. Děkuji za dobrý otázky, díky. Děkuji.